Už letos začnou opravy bývalé budovy VZP v Novém Městě na Moravě. Radnice ji koupila s výhledem, že se do ní přemístí učebny základní umělecké školy. Ty jsou nyní roztroušené na třech místech. Eva Mušnerová je se Zuškou spojená léta. Chodila sem už jako žákyně, po studiích se vrátila jako učitelka. Potom jsem vlastně od roku 2001 začala dělat zástupkyně ředitele. V roku 2008 tady dělám ředitelku. Nejstarší budova na náměstí funguje od založení Zušky v roce 1954. V roce 1996 se kvůli naplněné kapacitě škole podařilo získat ještě další prostory na Monzeově ulici. A poslední roky se pracuje i v tělocvičně na středisku. Orchestr velký dechový, který vlastně vznikl až v posledních letech a ten opravdu už tady v těch prostorech, i když máme dvě budovy, tak už neměl vůbec možnost se někde vlastně se scházet tolik dětí. Všechny učebny se už brzy vejdou do jediné budovy. My jsme dlouhodobě chtěli stavět novou základní uměleckou školu. Objevila se příležitost koupit budovu VZP, která se rozhodla kvůli restrukturalizaci svých činností prodat budovu v Novém Městě na Moravě. No a my jsme této možnosti využili. Škola tak zůstane v centru města a spousta věcí se zjednoduší. Takhle to je opravdu složité, že musíme přecházet z jedné budovy do druhé, protože tam na Monzeově ulici máme koncertní sál, takže musíme přecházet na vystoupení tam. Kromě nezbytného koncertního sálu se vylepší prostory pro taneční obor, kde aktuálně chybí sprchy. Zvětší a zmodernizuje se i třída hudební nauky. Konstrukcí bývalého sídla VZP by se mělo začít už letos na podzim. Práce mají skončit tak, aby výuka ve školním roce 2018-2019 mohla probíhat v této budově. Město za budovu zaplatilo 16 milionů korun. Oprava vnitřních prostor vyjde na dalších zhruba 30 milionů. Od začátku spolupracujeme i se zřizovatelem, samozřejmě od začátku, když se vybírala i projektová firma a když se tam ty prostory vlastně vymýšleli, tak jsme od začátku u toho. V rozpočtu města s ním počítáme a samozřejmě, ale je potřeba také říct to, že drtivou část těch nákladů s tím musíme počítat do rozpočtu na příští rok. Co bude se stávajícími budovami, zatím není úplně jasné. Když jsme ten projekt plánovali, tak počítáme s tím, že minimálně jednu z těch budov, kterou dneska Zuška používá, bychom mohli i prodat. Myslím si, že by se to spíš týkalo té budovy na Monzeově ulici. O tom budou teprve rozhodovat zastupitelé. Základní umělecká škola v Novém Městě na Moravě má aktuálně 590 žáků, kteří navštěvují výtvarný, hudební, literárně dramatický a taneční obor. Stará se o něj 21 učitelů.